Ahoj, já jsem Oli a věnuji se natáčení videí o chemii. No a v dnešním díle se chci pobavit o názvosloví tzv. Polykyselin. No a v předchozím díle, a to je důležité, je, že jsme probírali vlastně názvosloví oxokyselin, to znamená kyslíkatých kyselin. A bez této znalosti vlastně nebudete schopni určit ty polykyseliny. Proč? Protože vlastně oni mají úplně podobná pravidla s tím rozdílem, že u polykyselin z toho názvu víme, že vlastně poly znamená větší množství, a to konkrétně toho středového nebo centrálního atomu. Takže v minulém díle jsme se učili pojmenovávat kyseliny, jako je třeba kyselina sírová nebo třeba manganista, které každá z nich má, respektive sírová má jednu síru v tom vzorci, zatímco manganista má jeden mangan. Tady naopak se budeme koukat na kyseliny, které mají více těch středových atomů. No a teďka další jenom věc, se kterou se pravděpodobně nepotkáte, protože polykyseliny se dělí na takzvané izopolykyseliny a heteropolykyseliny. No a my se tedy budeme zabývat pouze těmi izopolykyselinami, protože s těmi se asi setkáte úplně nejčastěji, ať už na střední, dokonce i na vysoké škole. Myslím si, že heteropolykyseliny se setkáte možná někde na vašich HT, pokud budete studovat skutečně nějak, třeba hodně anorganiku, tak tam se o nich dozvíte víc. To jsou kyseliny, které mají těch středových atomů víc, ale jsou to různé prvky. Takže pojďme se podívat na ta pravidla a koukneme přímo na konkrétní příklady. No a první se naučíme udělat název kyseliny ze vzorce. Tak, zase, pravidla jsou úplně stejná, takže určitě koukněte na to video předchozí, abyste byli prostě schopni následovat moje kroky. Takže rozdělím si tu molekulu na dvě části, na kladnou a zápornou. Víme, že kyslík má minus dvojku, vodík má vždycky plus jedničku a tím pádem jsme schopni dopočítat vlastně náboj centrálního atomu nebo středového atomu. Takže tady máme 7x minus 2 je minus 14, 2x plus 1 je plus 2 a kolik bude do 14? A 12. Ale na plus 12 nám tady vychází dvě síry, to znamená, že to musím podělit dvěma, tím pádem na jednu síru je 12 děleno dvěma, takže plus 6. Zkontroluju, 2x plus 6 je plus 12, tím pádem mám správně tu matematickou rovnici vypočítáno. Čili síra je každá z těch sír, která je tady v té struktuře, má náboj plus 6. A tím pádem název bude následující. Máme tedy dihydrogen, ale to nemusíme úplně říkat, ale potřebujeme říct název prvku, to je síra, takže použiju sír s někým i. A teďka ona je ová, protože má plus 6. Ale ten rozdíl, to samozřejmě není vzorec kyseliny sírové, ale ten rozdíl je v tom, že vy vlastně musíte pojmenovat a říct, kolik je tam těch středových atomů. No a když jsou dva, tak jsme se vlastně už učili minule, že vlastně latinská předpona pro dva jsou di. Takže správný název této kyseliny je disírová kyselina. A vy už taky víte, že vlastně druhý způsob, jak pojmenovat tuhletu kyselinu, je taktéž podle, buď to říct tedy počet těch vodíků, i když u té dvojky jsme si říkali, že když máte dva vodíky, tak to tam říkat nemusíte, ale teoreticky byste mohli napsat dihydrogen disírová kyselina. No a další způsob je říct podle počtu kyslíků, a to je heptaoxo disírová kyselina. Takže to je další správný název této kyslíkaté kyseliny. Mám tady ještě druhý příklad. A to mám zde. To znamená H2B4O7. Takže zase musíme zjistit oxidační číslo toho boru, který je tady středovým atomem a je tady čtyřikrát. Takže máme O7, to je minus dvojka, tady máme plus jedničku a teďka zase to je minus 14 a tady potřebuji plus 14. Tady už mám 2, čili potřebuji zase celkově 12, ale tentokrát je mám na čtyřech atomech. Takže 12 děleno 4 je 3, takže náboj toho boru každého je tady plus 3. Tím pádem mi vychází formálně 2x plus 1 je plus 2, 4x 3 je 12, takže je to plus 14, takže to mám opět správně. A teďka jak to pojmenovat? Zase dva vodíky, teoreticky mohu říct dihydrogen, ale nemusím, ale tentokrát mám 4 bory, takže to bude tetrabor. Jo, takže ta tetra znamená čtverku, bor je tedy ten středový atom B, no a teďka mám oxidační stav plus 3, to znamená koncovka je itá.
Celkový název je tedy tetraboritá kyselina. Zase můžeme říct dihydrogen tetraboritá kyselina, nebo další způsob, jak to pojmenovat, je heptaoxo tetraboritá kyselina. Tohle jsou tedy způsoby, jak se s tím může pracovat. No a teďka se pojďme podívat na určení vzorce, pokud máme tedy napsaný název. Máme napsáno kyselina hexahydrogen, takže já si to tady postupně nějak zvýrazním. Hexahydrogen, di, křemičitá, kyselina. Tak. Čili já jsem si rozdělala celý ten název a opravdu mě se velmi jednoduše, nebo podle mě, jako jednodušší způsob je právě většinou určit ten vzorec, protože vy tady vlastně máte úplně všechno napsané. Takže zase dodržíme správné pořadí prvků v oxokyselinách. Takže první máme vodík, potom máme středový atom, který je tady jasně určitý a chybička, křemičitá ř, čili křemík je SI. A na konci je samozřejmě kyselina u kyselin kyslíkatých je to O. Je to kyslíkatá kyselina, protože tady máme vlastně určené oxidační číslo toho středového atomu. Tak to vždycky poznáte. No teďka tady máme tedy tu hrubou strukturu, které prvky se tam vyskytují. No a teď musíme jenom napsat správné počty. Takže hexahydrogen znamená, že máme 6. To znamená, hexa znamená latinsky 6. Dikřemičitá je, že máme 2 křemíky. No a co vlastně musíme udělat, je to, že musíme dopočítat kyslíky. Takže já si to zase rozdělím. Oxidační čísla jsou jasná. Minus 2 plus 1 křemík podle ičitá je plus 4. No a teď to napočítám. 6x plus 1 je 6. 2x plus 4 je plus 8. Takže celkový náboj máme 8, 2, 14. Takže 14 děleno 2 je 7. Zkontroluji ještě jednou. 7x minus 2 je minus 14. 2x 4 křemičitá, 2x 4 je 8, plus 6 je 14. Takže plus 14, minus 14 dává dohromady 0 a tím pádem správný vzorec kyseliny hexahydrogen dikřemičité je H6SI2O7. No a mám tady ještě jeden příklad, ten máme zde, čili kyselina tetrahydrogen difosforečná. Takže opět si tady zvýrazním, co je tady důležité. Tady je počet, tady jsou vodíky, tady je di a jsou to fosfory. Fosfor a koncovka je ečná. Takže opět máme kyslíkatou kyselinu s nějakým počtem vodíků kyslíků. Napíšu správný pořadí. Pardon. Máme fosfor a máme kyslík. Tetrahydrogen znamená 4 vodíky. Difosforečná znamená 2 fosfory. A kyslíky musím dopočítat. Minus 2. Fosforečná má oxidační stav plus 5. Vodík má samozřejmě plus 1. Opět si to rozdělím. 2x 5 je 10. Plus 4 je 14. Jak nám tady pořád vychází ty 14. Samozřejmě potřebuji minus 14 sem. Takže to bude H4P2O7. Toto je správný vzorec potom kyseliny difosforečné. Správně tedy tetrahydrogen difosforečné. No a teďka, pokud jste pochopili nebo si zopakovali ta pravidla jako oxokyselinám, tak k tomu vlastně jednoduše přidáváte teďka už ty polykyseliny. Takže si vyzkoušíte tady ty příklady, které jsem zde napsala. Zkuste mi napsat, kdybyste si nebyli jistí, napište mi určitě do komentářů, abyste prostě byli schopni určovat ty struktury. A tady upozorňuji, že většinou tyto složitější kyseliny, ty polykyseliny, se třeba vyskytují na brněnských přijímačkách na medicínu, případně se s nimi setkáte klidně i na veterině právě v Brně. Na ostatních fakultách můžou být taktéž, ale není to tak časté. Takže kdyby cokoliv, napište do komentářů.